české zprávy. Pálení čarodějnic. V neděli 30. dubna lidé na mnoha místech v Česku pálili večer ohně. Je to lidový zvyk, kterému se říká čarodějnice, nebo také Filipo-Jakubská noc. Dřív se věřilo, že tuto noc mají zlé síly větší moc a oheň může lidi a přírodu ochránit. Víkendové počasí bylo příjemné a tak se lidé scházeli u ohně, pořádali soutěže pro děti, pekli buřty a dobře se bavili. V pondělí 1. května byl státní svátek a lidé si tak užili příjemný prodloužený víkend.